Jedinou zajímavou kinopremiérou tohoto týdne je pokus oživit značku Jurského parku. Nikoliv ovšem novým dílem série, ale předěláním prvního dílu do trojrozměrného formátu. Příběh tedy všichni dobře známe a víme, že je kvalitní, ale také víme, že jsme ho mnohokrát viděli a otázkou zůstává, zda máme vyrazit do kina jen kvůli zmírajícímu 3D. Spíše vám doporučíme vzít na Jurský park své děti, které ho nemohli vidět v době největšího dinosauřího boomu. Mají jedinečnou příležitost užít si ho na velkém plátně, i když s brýlemi na nose. All major theme parks had problems. But John, if the Pirates of the Caribbean breaks down, the pirates don't eat the tourists. V delším čase se na plátna japonských kin vrací režisér Hideo Nakata, autor nejslavnější verze Slavného kruhu. Jeho nový horor vypráví příběh zdravotní sestry, která se svou rodinou přestěhovala do bytového domu, jehož nájemníci nejsou vždy úplně normální. Všechno začíná tajemným nočním škrábáním, jako by se chtěl někdo holýma rukama dostat skrz betonovou zeď. Ale to je opravdu pouze začátek. První zveřejněné záběry slibují hutnou japonskou hrůzu, jakou máme rádi. Hororových filmů z dob divokého západu je jako šafránu a tak se vyplatí poukázat i na ty, které vypadají, jako by je natočil váš soused se svou rodinou. Právě tak vypadá nový zombie kousek Revelation Trail, na kterém jeho autoři makali neuvěřitelných 6 let. Doufejme, že po dokončení nebudeme další 5letku čekat na distributora a snímek uvidíme ještě v tomto století. Dubna slavíme na hororfilmu dvouměsíční narozeniny. A rozhodli jsme se je oslavit kvalitní variací na klasické teenagerovské vyvražďovačky Cry Wolf. Vrah v lyžařské masce tu vraždí vysokoškoláky jako na běžícím pásu a diváky rozhodně potěší, že jeho identita se neodhalí hned po úvodních titulcích. Cry Wolf totiž mimo jiné staví na propracovaném příběhu a dobré poentě. Myslím, že se něco stane. Víte jistě, že to není někdo z vašich přátel? Není žádným tajemstvím, že první Birdemic patří mezi nejhorší, ale také nejzábavnější filmy všech dob. Skupinka neschopných herců v něm válčí s hnusnými, počítačem generovanými atrapami ptáků a tváří se, jako by zachraňovala svět. Pokračování se nese v duchu všech správných dvojek. Více hloupých herců, více těch nejlevnějších triků a více lidožravých ptáků. A tentokrát s naprosto rozkošným ekologickým podtextem. Pokud přistoupíte na režisérovu hru, budete se královsky bavit. Je všeobecně známo, že indický filmový průmysl je obrovský a kvantitou produkce předčí i ten americký. Jedno ale dosud v indických filmech prakticky chybělo – zombie. Tak hrubý nedostatek se v letošním roce pokusí napravit hned několik tvůrců se svými vysněnými projekty. První na řadě je černá komedie Go Go Agon. Její trailer prozrazuje lehkou inspiraci Zombielandem i fakt, že pro tradičního evropského diváka není takováhle exotika to pravé. A to se tam netancuje.